Jivosap, takže Praha, nebo lépe řečeno Stalin, právě vyšel do Skate Session simulátoru na počítače Xbox a PlayStationy. Je sobota ráno, takže jsem se nahodil jenom kulich, abych nemusel to koště nějak upravovat. A jdeme se teda podívat, co obsahuje Prague DLC. OK, takže už se mi zapíná hra, takže 26. září nám vyšlo DLCčko, které obsahuje Stalin, obsahuje dva exkluzivní nové outfity a 6 předmětů pro pokládání objektů, což si za chvilku ukážeme, co znamená. Takže tady, jak můžete vidět, tak jsme na Stalinu. A takže první, než si ukážeme celý Stalin, tak se půjdeme podívat na dva nový exkluzivní outfity. OK, takže první jdeme teda do nějakého skate shopu a ukážeme si nový outfity, které přišly do hry. Takže tady teďka dojedeme. Tady to je asi nejpoužívanější skate shop ve hře. Tady je prostě no comply skate shop, ty vole, nazdar lidi do prdele. Takže tady přijdeme a jdeme si ukázat teda nový outfity. Takže jako první je tady tahle beanie, která má několik variant. Takže koupíme třeba tu bílou variantu a tady ještě ta kšeltovka dozadu, která je v 16 variantách dokonce. Takže pokračujeme dál. Jako další tady máme flanel trička, zase v několika variantách. Zkusíme to nějak nakombinovat k tomu kulichu, takže vezmeme tady tuhle. Wow, to vypadá actually dobře. Jako další tady máme hoodie down cotton. What the fuck? Samozřejmě zase v varených variantách, ale to se není zajímavý, takových mikin tady je v celém sessionu už mrtě moc. Takže to není zase tak zajímavý. A jako další máme dress shirt. To se samozřejmě v několika variantách, v 8. Zase bych mohl koupit zase bílou k tomu kulichu, ale seru na to, nechám si tu flanelku. Tak a když se přesuneme na lower body, neboli na kalhoty, tak jako první tady máme kaft camo kalhoty. Pak tady máme kaft cotton. Nevím, jak se čte, vole. A pak teda make-up denim. Ale já osobně teda tady používám cargo baggy cotton. Cargo baggy. Ne, tak pardon, tak tady tyhle všechny cargo baggy kaloty jsou taky nový. S tím pražským DLCčkem. Co znamená, že vybereme tady nějaký dáme k tomu bílý karga. Bílý karga na Stalin. A jako poslední máme DIY objekty, takže ještě než půjdeme pryč ze shopu, tak si ukážeme ty nový předměty pro pokládání, nebo jak jsem vám to prostě říkal na začátku. Tady máme plastik bariéru, máme tady jednu bednu, druhou bednu, no prostě bednu, chápete, DIY ledge ramp. Takže nakoupím všechny a přesuneme se na Stalin. Tak, a jsme tady. Jinak koho by zajímalo, tak Prague DLC stojí právě 8 euro, což je něco okolo 200. A pokud vás zajímá, kolik stojí celá tato hra, Session Skate Sim, která stojí asi 40 euro, což je něco okolo litru. A bývá to často ve slevě, možná si počkejte na vánoční výprodej, určitě půjdou ceny dolů, takže si myslím, že to seženete i za méně 40 euro. Jsme tady. Tady můžeme vidět kivadlo a tady výhled na krásnou Prahu, která vypadá jako Praha. Ukážu vám to tady, takže když se tady projedem, jo, kolem dokola, tak bych řekl, že to vypadá dost dobře oproti realitě. Samozřejmě, že tady přidali některé věci, které tady úplně v realitě nejsou. A tady máme prostě Prahu. Praha ve Skate Session simulátoru. Whoa!
trousers. Hoodie up, put the strings in a bow. Whip so low, keep the underglow. Speakers drum thumping, beats bump bumping. Talk to my fist if you wanna say something. Don't you know that I pack up punch? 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 Can I get a what? What? Get cut! Don't do it for the money, I do it for the butt. You cannot compete, you're trying to keep up. Your name's not Olivia, you don't got the guts. Huh, that's what your mama said last night. Blowing up like a bad pipe. Born with so much sauce, I think I was a fucking straw bully in my past life. I'm going in, I better set the door. Swinging the mic like clubs and top golf. You pale as fuck, your feet are stuck. You cannot move, you got no groove. What is you to do? Takže tohle byla Praha DLC, že se tam ukážeme, jak to teda vypadá celý, pojďte takhle, když vyletím až na to. Tak samozřejmě, že to není celý, protože tamhle to končí. Tady taky nedojedete až dolů, tady sice jsou udělaný schody, ale určitě tam nedojedete, protože tady někde za rohem, tady jsou zábrany. Jo, tady jsou zábrany, že už to končí, a když jsem zkoušel jít tady přes ten trávník, tak jsem se tam zasekl a dál. Už jsem se nedostal, takže takhle teda obsah tohohle DLCčka za 8 euro si myslím, že je paráda, jakože určitě pro český skatery super, že si můžete se zajezdit v tom Best Skate Session simulátoru na Stalinu. A takhle si můžete pojít, jak vypadá naše krásná Praha, jo. A tohle bylo všechno. Napište mi, pokud chcete, abych vám zhodnotil Paříž anebo americký spoty, samozřejmě ty DLCčka jsou tady stále ke koupit, takže vám je můžu klidně koupit, ohodnotit, ojezdit a dejte mi vědět a mějte se hezky a čus. Dobrý den. Jak vám chutnalo, šéf? Stálo to za děkuju za uptání. Nice.